Ahoj diváci, dnes se ukážeme top 6 nejdražších hraček na světě. Tum tum tadadum tadadum tum tadadum tum tadadum tum tadadum. Máme tu šesté místo a to je Rubikova kostka jako mistrovské dílo konerutníka 30 milionů korun. 185 karátové karátů drahých kamenů, 18 karátů zlata nebo a luxusní výplně tvoří to zlato, no a tak ta kostka je plně funkční, ano, ano, ano. A máme tu páté místo a to je plyšový medvídek značky Steve s příslušenstvím Louis Vuitton, 42 milionů korun. Tento 45 cm. Je to nejdražší medvídek na světě a byl vyroben v roku 2000. Čtvrté místo, fotbalový míč Šimasky, 52 milionů korun. V roce 2010 byl zhotoven v jižní Africe. Je to nejdražší fotbalový míč na světě a byl zhotoven během 4 měsíců. Máme tady třetí místo a to je model vozu Lamborghini Aventador, 96 milionů korun. Pokud si nemůžete dovolit pravé Lamborghini, tak si chcete pořídit aspoň model, ale pro tento model to neplatí. Stojí přesně dvojnásobek toho, kolik stojí pravé auto. Druhé místo. Panenka Eloise od Madame Alexander, 100 milionů korun. Jedná se spíše o šperk než o panenku na hraní. Celkem bylo zhotoveno 5 zcela identických kusů těchto panenek. Nechte se šálit zrakem. Není to nejdražší panenka na světě. Tento titul patří nějaké jiné panence. První místo. Oyselův ptačík. 125 milionů korun. Tento model je jednoznačným vrcholem jeho tvorby. Jeho oděv tvoří renesanční honosné šaty protkané pravým zlatem a perlami. Francouzský výrobce hraček byl autorem. Talentovaný byl, ano, je to. Nechal si ho vyrobit například David Copperfield, Dustin Hoffman nebo Steven Spielberg. Tento model je jednoznačným vrcholem jeho tvorby. Pohybuje se bez jakékoliv strojové pomoci. Doufám, že se vám dnešní díl líbil a loučí se s vámi Martin.